Já vás moc zdravím na tomto webináři, který pořádá firma Corint a který se dnes bude věnovat využití interaktivních a vizuálních 3D pomůcek, především aplikace Corint ve výuce polytechniky a přírodních věd, především v tom online prostředí. Bohužel lockdown a uzávěra škol tu stále je s námi, proto se dnes budeme soustředit právě především na distanční a online výuku. Nicméně určitě si ukážeme také několik typů a triků pro prezenční výuku, abyste se měli na co těšit, až se vrátíte zpět do třídy za vašimi žáky. Když samozřejmě není to určitě to jediné, na co se budete těšit. Je mou milou povinností tu dnes přivítat také hosta, kterým je Peter Palo, který snad už je mezi námi, nebo se připojí v následujících momentech, který nám dnes ukáže, jak ty interaktivní 3D modely používá ve své třídě on. Dva dny zpět v tom úterním webináři, který byl tím prvním z této série, jsme si ukazovali praktické tipy a triky z výuky několika českých učitelů, paní Michaele Pulpánové a také paní Kopečkové z Ekogymnázia v Brně. Pojďme na to, co nás dnes čeká. Bude to primárně prakticky zaměřené, tak, abyste si z toho mohli co nejvíce odnést do vaší výuky klidně už zítra s vašimi žáky a studenty. Z toho, co jsem viděl, když jste vyplňovali ty registrační formuláře, se zdá, že je tu pro mě překvapivě hodně nováčků, kteří třeba s Corintem nebo tou 3D výukou nemají tolik zkušeností, takže já se pokusím o velmi rychlé shrnutí o čem Corint je, než se přesuneme potom k těm dalším funkcím a pomůckám, které v té aplikaci najdete. Taky vám ukážu, jak můžete ty online modely sdílet s vašimi žáky právě v rámci distanční výuky, což je možná něco, co ti z vás, kteří doposud používali offline verzi Corintu, neznají. A já dnes, jak už jsem říkal, budu mluvit především o té online verzi. Stejně tak představím i pár novinek, které vlastně připojují nebo přidávají některé online funkce do té původní offline aplikace, kterou doposud asi pořád má ještě stále většina z vás. A to proto, že Corint Online jsme představili vlastně tady v Česku a na Slovensku loni na jaře, právě po vypuknutí pandemie. A proto, ačkoliv ty řady z vás přibývají a je vás stále více, kdo používáte online verzi, něco z toho, co dnes budu ukazovat, bude nové i pro ty z vás, kteří už s Corintem zkušenost mají. Určitě si také ukážeme, jak můžete připravovat výukové materiály z 3D modely, především s pomůckami v rámci Office nebo Google Classroom. A třeba někdy příště na nějakých nadcházejících webinářích, které představí některé pokročilejší funkce, si představíme i něco více. Nicméně opravdu dneska ten čas je omezený. Ukážeme si také, jak můžete umožnit vytvářet 3D obsah nebo přípravy i vašim žákům a studentům. A na to se já osobně moc těším, jak už jsem zmiňoval, bude ukázka z hodiny Petra Pala, jedno z nejinspirativnějších slovenských učitelů, který dnes reprezentuje tedy tu slovenskou část, nebo ty řady těch z vás, kteří jsou ze Slovenska, zatímco ten úterní webinář byl zaměřen na české učitele. V závěru si taky ukážeme, jak funguje vlastně licencování Corintu, i v jakých podobách jej může vaše škola a jaký vy můžete pro svou třídu získat. Také se pokusím o nějaké shrnutí té online a offline verze pro ty z vás, kteří se, jak už jsem říkal, s tou online verzí nesetkali. Určitě bude také čas pro vaše otázky, klidně nám je pište do chatu v průběhu tohoto webináře, abyste mě třeba nezapomněli a já se k ním potom vrátím. Několik důležitých technických věcí. Ta první je, že dnešní webinář nahráváme a to proto, abyste se k němu mohli vrátit ve svém vlastním čase a tempu a rychlosti, abyste se mohli vrátit k čemukoliv, co dnes budu ukazovat. A tak to za prvé. Za druhé,
Ještě jednou poprosím ty z vás, kteří se nově připojí, držte svůj mikrofon stěšený, aby nás to v průběhu webináře nerušilo. A já myslím, že můžeme začít. Úplně na úvod, v podstatě představení těchto dvou značek. Dnes se budeme v podstatě bavit o 3D modelech Corintu, což jsme my. Pokud uvidíte vlastně v té aplikaci značku Lifelike, jde o online platformu, na které běží ta online verze Corintu. V podstatě se bavíme o identickém produktu ve dvou různých verzích. Ta offlineová, tu offlineovou někteří z vás znají jako Corint 3D, což je ta starší aplikace. Tu onlineovou někteří z vás znají jako Lifelike, ale v podstatě jde o jeden tým, který sídlí v Česku a který já tady reprezentuji a který můžeme prostě jednoduše nazývat Corintem. Něco málo ještě o mě. Já se jmenuji Martin Bukáček. V Corintu se starám o vás, učitele, a pomáhám vám zapojovat interaktivní technologie do výuky. A také jsem vaším hlasem u nás ve firmě pro to, abych mohl dostatečně dobře, nebo aby vy jste byli slyšet v tom vývoji té aplikace a aby ta aplikace neustále se zlepšovala tak, aby vám zkrátka v té hodině pomáhala. Dobře, to bylo něco úvodem. Pojďme se podívat, jak ta aplikace vlastně funguje. Já jsem si teď otevřel online verzi aplikace Corint, kterou najdete na adrese online.lifelike, to je ta online platforma.com. Vidíte tady domovskou stránku v češtině, případně si ji můžu tady pomocí toho pravého horního panelu přeložit i do slovenštiny nebo do mnoha dalších světových jazyků. Pro ty z vás, kteří jsou v Corintu poprvé, nebo kteří Corint vidí poprvé, pokusím se o rychlé malé shrnutí, jde o interaktivní, vizuální a 3D pomůcku, která vám, učitelům, pomáhá svět přírodních věd a polytechniky představit zábavnou, poutavou a trojrozměrnou formou, tak jako vám to rozhodně učebnice, interaktivní video nebo běžné přípravy na hodinu neumožní. Já jsem si teď otevřel vzorový 3D model, který jsme vytvořili s experty z Karlovy univerzity, tak jako velkou část těch modelů, které tady máme. To znamená, všechny z nich jsou vědecky verifikované a garantované. Jedná se o bohužel ten model viru, díky němuž se všichni připojujeme z tepla svých domovů. A ukažme si na něm, jak vlastně ta vizuální interaktivní výuka funguje. Tím modelem můžete otáčet, ať už vlastně vaším touchpadem, klikáním myši, anebo i dotykově, jak to třeba teďka dělám já. Tady vlastně můžete vidět, jak interaguju pomocí myši. Tím modelem se můžu otáčet tak, jak vám to běžný obrázek v učebnici neumožňuje a zároveň vy jste vlastně pány, nebo vy jste těmi vůdci toho výkladu, na rozdíl zase třeba od online videa nebo některých méně interaktivních pomůcek, kdy vy skutečně víte, co chcete ukazovat a vy vedete tu hodinu. Stejně jako můžete to prozkoumávání a ten výzkum umožnit vašim žákům. Jak už si ukážeme, i oni můžou tyhle ty interaktivní modely používat. Tohle byl jenom takový jeden vzorový příklad, abyste si ti z vás, pro které aplikace nová, mohli udělat obrázek, o čem se vlastně bavíme. Corint, jak už jsem zmiňoval na začátku, je především pro učitele přírodovědných předmětů a těch polytechnických předmětů. Konkrétně zde najdete více než 1500 interaktivních modelů z biologie člověka, zvířat, rostlin. Najdete tu také paleontologie jako takové průřezové téma, fyziku, chemii. V neživé přírodě najdete geologii, respektive zeměpis a astronomii a z matematiky především geometrická témata, protože právě u nich žáci a studenti potřebují pomoci s představivostí struktur, tvarů, řezů, trojrozměrných objektů a tak dál. Velmi okrajovým tématem taky najdete, nebo okrajovým způsobem najdete kulturu a dějiny umění, dějiny historie
ale to není úplně to hlavní téma, ten hlavní, to hlavní zaměření naší aplikace. Pokud jsem ukazoval interaktivní 3D model, ukážu vám také mikroskopické interaktivní snímky, kterým říkáme takzvané deep zoom snímky. Tohle to například je mikroskopický snímek řasy Macrasterias. A vy tímto způsobem můžete krásně suplovat funkci mikroskopu. A tyto snímky byly vytvářeny pomocí elektronových mikroskopů za účasti různých vědců a vědeckých pracovišť a v podstatě vám umožňují najít obrovské množství velmi detailních vizuálních materiálů na jednom místě, tak abyste nemuseli především teď v distanční výuce, abyste se mohli obejít bez mikroskopů nebo abyste se i v prezenční výuce obešli bez toho, abyste dlouhé minuty a desítky minut trávili čas vlastně rozmisťováním takových pomůcek, jako právě třeba mikroskopy. Dobře, to je takový rychlý úvod do té aplikace. Já se ke spoustě z těch funkcí více v detailu vrátím, a protože jsem slíbil, že ukážu, jak takové modely můžete sdílet se svými žáky a jak můžete vést tu hodinu právě za použití těchto 3D modelů, pojďme se podívat do některých možností sdílení aplikace. Já si tady otevřu model z mého oblíbeného zeměpisu nebo geologie, jde o vulkanickou činnost. Tak jako řada dalších modelů jde o model, který je animovaný, takže v pohybu, poutavý, velmi vizuální a interaktivní. A já přeskočím teďka funkci poznámky, ve které najdete úvod do toho tématu, který si žáci můžou prostudovat, různé mnohojazyčné zobrazení a některé další funkce. A vrhnu se hlavně na to hlavní, co pro nás dnes je důležité, a to je funkce sdílet. Protože skrze funkci sdílet vy můžete sami vytvářet své vlastní přípravy na hodinu tím, že budete vlastně snímkovat ty jednotlivé 3D modely a vkládat si je do vlastních příprav na hodinu, ať už jsou to prezentace nebo pracovní listy nebo třeba kvízy, a hlavně ty 3D modely můžete sdílet s vašimi žáky. Tak, já vám teď ukážu nejdřív, jak je budu sdílet, a potom se podíváme na to, jak s nimi můžete vytvářet své vlastní přípravy. Já tady, takže jsem v položce sdílet, kliknu na odkaz, protože teď se dívám na snímek obrazovky. A tady už vidíte různé formy sdílení toho obsahu. Mám několik možností. Můžu skopírovat odkaz a touto funkcí, já si otevřu novou záložku, skopíruji si ten link, touto funkcí vy otvíráte ten 3D model s těmi uživateli, nebo kopírujete nebo sdílíte ten model nebo ten obsah s těmi uživateli, kteří mají přístup do té aplikace, kteří mají účet a kteří mají ideálně i licenci na ten 3D model. To znamená, toto je funkce, kterou budete používat, pokud má vaše třída, žáci ve vaší třídě, nebo celá vaše škola licenci do aplikace, protože společně s tím konkrétním odkazem vy sdílíte i přístup do celé aplikace. Ukážu tím hned, co tím myslím. Vidíte taky, že já si vlastně můžu teďka, když si skopíruji ten odkaz ještě jednou, já si vlastně můžu vždycky skopírovat i konkrétní zvýrazněnou část toho 3D modelu, což je fajn, když chcete své žáky upozornit na nějaký konkrétní detail. Tak, a jak vy už můžete vidět i tady, na ikonce toho domečku, když si kliknu na ten domeček, tak se dostávám zpátky do domovské stránky té aplikace. Jinými slovy, jak už jsem říkal, vy svým žákům poskytujete přístup do celé aplikace a oni už by v té aplikaci měli být předtím zaregistrovaní. Je to nicméně ještě další funkce, a to je přístup pro studenty. A to je něco, kde by měli zbystřit ti z vás, kteří používají i online verzi, i ti z vás, kteří třeba mají offline verzi a nepoužívají tu aplikaci online. A vlastně s aktuální aktualizací i té offline verze Corintu my nyní umožňujeme
školám vytvářet si přístup pro studenty nebo žáky, aby sdíleli ten odkaz na ten konkrétní 3D model i těm žákům, kteří třeba nemají tu aplikaci nainstalovanou do počítače a kteří nemají vytvořený účet do té aplikace. Jde o způsob, jak velmi efektivně učit také během distanční výuky nebo během tohoto distančního období, ale zároveň vám tahle aplikace umožňuje také generování QR kódu, který v prostředí prezenční výuky a uvnitř té třídy vy můžete vlastně zobrazit na, dejme tomu, dotykové tabuly nebo velké obrazovky, kterou předpokládám většina z vás ve výuce těch přírodovědných předmětů má a používá. A které, když takhle ukážete na tabuli, tak vaši žáci si pomocí mobilního telefonu ten kód naskenují a otevřou si ho na vlastních zařízeních. Takže tohle je nejenom pomůcka, jak sdílet ty 3D modely vašim žákům domů během distanční výuky, aby sami prozkoumávali 3D modely, protože věřím, že to je to, v čem tkví to kouzlo, ale vy můžete vlastně takto ty 3D modely těm žákům sdílet i uvnitř vaší třídy, až se vrátíte do školy a vlastně využít naplno potenciál zařízení těch žáků, které sebou vlastně všichni mají, protože všichni už dnes používají mobily a myslím, že ta technologie do té výuky patří a je třeba ji používat spíše než a zvyšovat tu digitální kompetence a digitální gramotnost žáků spíše než nad ní zavírat oči a z té výuky ji vylučovat. V rámci toho studentského přístupu vy vidíte celou další řadu funkcí. Můžete ten odkaz také kopírovat, takže já když si ho tady skopíruju, opět si otevřu další záložku. Tak, a tady já už pracuji s jiným modelem. A tady vidíte, že já mám přístup pouze k tomu danému modelu, nikam jinam do aplikace. To je zase pozitivní, protože vy vlastně si zajistíte, že žáci neutíkají k jinému obsahu a skutečně jsou zaměření a na ten konkrétní obsah a pracují s ním. Ten třetí způsob, jak ten studentský přístup sdílet, je využití přístupového kódu. Takže já si můžu otevřít na další kartě vlastně panel pro studentské kódy a tam přepsat tento kód. To pak znamená, že zase studenti ten kód opíšou a zase ten 3D model mohou otevřít na svém zařízení, ať už používají chytré telefony, ať už používají tablety, ať už používají laptopy nebo stolní počítače. Takže ten hlavní rozdíl mezi tím běžným kopírováním odkazu a na ten 3D model, ale také do celé aplikace a tímto studentským přístupem je v tom, že vy nabízíte pouze přístup na ten daný 3D model za prvé, za druhé umožňujete také skenovat vlastně ten QR kód a za třetí ten kód je dočasný. Vy poskytujete primárně opravdu přístup k tomu konkrétnímu modelu pro dobu té práce v té hodině nebo na určitém úkolu nebo na určitém projektu. Takže je třeba brát v potaz, že tento typ sdílení nenahrazuje kompletně přístup do celé aplikace, ale spíš vám umožňuje práci, zjednodušuje práci v hodině, když potřebujete nějaký konkrétní model nazdílet, můžete to udělat tímto způsobem, ale vlastně je to vždycky, ten konkrétní odkaz funguje vždy dočasně a vy musíte vlastně ty odkazy vytvářet znovu, když to potom potřebujete. Pan Palo nám určitě ukáže, jak s tím pracuje on. K té funkci si ještě několikrát vrátíme. Pojďme nicméně zpátky ještě k tomu, jak vy můžete ty 3D modely sdílet třeba se svou třídou v rámci výuky z Microsoft Teams. Věřím, že nějakých 80 až 90% z vás Microsoft Teams používá a řekl bych, že více než polovina z vás, aspoň tak, jak to od vás slyším, Teams začala používat především v tom posledním roce, protože co jiného taky dělat. Jak už jste viděli, já jsem kliknul na ikonku Microsoft Teams.
mně se objevil náhled toho modelu a já si můžu v podstatě zvolit, do kterého kanálu nebo týmu já ten model chci sdílet. Volím si tady biologii, nebo možná toto je ještě taková testovací, možná tady do mé obecné skupiny pro biologii. A dám tam nějaké zadání, porovnej například krevetu a plankton, jo, jako v podstatě, jak se liší třeba z hlediska ekosystému to, jak funguje kreveta a to, jak vlastně ve mikroskopickém rozměru funguje plankton a kdo se jim živí a tak dál a tak dál. Nazdílím ten 3D model do své skupiny, ve které třeba učím 9. třídu biologii. Tak a teď si otevřu tu konkrétní skupinu v těch Teamsech. Tohle teďka nepotřebuju. Tak, tady jsem na minulém webináři sdílel třeba ten model toho koronaviru nebo také DNA, no ale vy vidíte, že tady se objevilo to moje zadání i s tím konkrétním odkazem na ten daný 3D model. Když na něj kliknu, tak jej otvírám. Tak, takže tímhle tím způsobem, vy pokud používáte Teams, můžete takhle hezky do těch vašich tříd sdílet ty 3D modely. Nicméně vy to můžete udělat ještě trošičku jinak. Vy můžete v té konverzaci sdílet přímo obsah té aplikace vlastně Lifelike neboli Corinth Online a sdílet třeba takového žraloka. Jo? Aniž byste vůbec opustili aplikaci Teams, tak vy vlastně pokud si nainstalujete tady v aplikacích plugin zvaný Lifelike, tak vy můžete vlastně takhle přikládat ty 3D modely přímo z Teams. Na našich stránkách je potom návod, jak tohle to můžete udělat. Já bohužel nemám dneska tolik prostoru, abych ukazoval, jak nastavit každé to propojení. Prozkoumej anatomii žraloka a tak dál a tak dál. A ten 3D model si tady zobrazím. Když takhle kliknu otevřít webové aplikaci, tak se mi takhle krásně zobrazí ten bílý žralok. Nádherné zvíře. Není liš, pravda. Můj oblíbenec. Takže to je, jak funguje Teams. Já se vrátím z těchto mnoha záložek k té krevetě. Tak, chci sem zpátky. Do toho, pardon, tady je. A to samé v podstatě já můžu používat také v Google Classroom, takže ti z vás, kteří používají Google, preferují Google, v podstatě to teď, co já jsem udělal s Teams, můžete vy udělat i v Google. Pokud používáte třeba Zoom nebo WebEx, můžete v podstatě identicky, tak jak jsem to udělal s tím kopírováním odkazu nebo toho studentského přístupu, kopírovat ten odkaz do vašeho chatu se studenty a tudy jim možnost prozkoumat ten model umožnit. Jo? Nemáme přímé integraci s těmito službami, ale vidíme celou řadu učitelů, jak to takto používají. Skvělý. Tak to byly možnosti sdílení těch 3D modelů a toho 3D obsahu uvnitř aplikace Corinth Online na platformě Lifelike. A já se potom dostanu, jak vy tuhletu funkci můžete používat také v té offline verzi. Jak už jsem říkal, představili jsme nedávno aktualizaci, která to umožňuje a pro řadu z vás to bude pravděpodobně novinka. A v podstatě dneska toto je druhý webinář, na kterém to budu ukazovat. Nicméně ještě předtím, než si ukážeme tyhle ty novinky i v té offline verzi, tak já se podívám tady na to, jak fungují snímky, obrazovky a jak vy si můžete vytvářet vlastní obrázky v aplikaci. Já se teďka otevřu zase nějaký jiný model. Podívejme se třeba do biologie rostlin. A
otevřu si třeba model, který zná velká část vás, třeba rostlinnou buňku. To je jeden z našich úplně prvních modelů. Někteří se nás ještě možná pamatujete z několika těch biologických aplikací. A tohle to je skutečně jako něco, co, co jen tak v běžné učebnici nenajdete. Kromě toho, že si takhle krásně můžu zobrazit jednotlivé části toho 3D modelu, tak opět pomocí funkce sdílet můžu vytvářet snímky. Jo? Takže jak vy vidíte tady nahoře v tom horním menu, pozor na to, někteří z vás to občas přehlídnou, vy máte možnost si vlastně překlikávat a volit mezi sdílením odkazů a vlastně vytvářením snímků obrazovky, které potom můžete stahovat anebo je sdílet do svých vlastních příprav na hodinu. Hned ukážu jak. Takže já bych si chtěl takhle nějakým takovým pěkným způsobem znázornit vlastně jádro té buňky. Udělám si snímek bez pozadí, protože potom už tam nemám pozadí toho modelu, takže se to lépe potom bude vyjímat třeba v mých vlastních přípravách. Mitochondrie, chloroplasty, trošku ještě víc v detailu. Tak snímek bez pozadí. A já si potom ty snímky buď můžu stáhnout do počítače, klidně to můžu udělat, nebo si je můžu rovnou uploadovat, nahrát na svůj disk Google, kde můžu potom v disky najít také online. Dejme tomu, že já si je teď chci stáhnout. Jakmile si je stáhnu, tak když jich je víc, tak se mi zazipují a stáhnu v jednom souboru a najdu je potom ve své složce pro obrázky. No a jak já teďka něco takového můžu použít ve své vlastní přípravě nebo prezentaci? Tak, pojďme se vrátit do mého PowerPointu, kde mám takový ukázkový, jako ukázkovou prezentaci, velmi jednoduchou, rychlou z reprodukce rostlin, kde jsem si už tímto způsobem, že jsem si vytvořil snímky těch některých obrázků a vložil do své prezentace. Jak jsem to udělal? Udělal jsem to pomocí našeho doplňku, který propojuje obsah té aplikace a ty snímky, které vy si můžete vytvářet s PowerPointem. Vy už tady můžete najít doplněk Lifelike Screenshots pro offline aplikaci. Tady máme doplněk Corinth Screenshots a časem je budeme sjednocovat, až vlastně se budou ta offline i online aplikace jmenovat stejně. Nicméně, abychom si teď rozuměli, abyste věděli, kde to najít, pro online aplikaci se díváme po Lifelike Screenshots. A tady tady v tomto doplňku já najdu cokoliv, co jsem si v té aplikaci vyfotil. Ještě tady mám pořád ty jednotlivé snímky těch 3D modelů a když se chci podívat třeba na nějaké další, tak buď kliknu na položku hledat, když se potom vrátím do svého prohlížeče, tak jo, že bych jsem se odhlásil. Tak se znova přihlásím. Tak, a jo, takže já jsem klikl tady na hledat a mě to automaticky v té aplikaci otevře položku pro hledání a já teda chci najít tu pampelišku, kterou jste tam viděli, já jsem si dělal různé obrázky a chtěl bych si třeba nafotit třeba tady to chmíříčko, jak tomu říká moje dcera, když spolu proskoumáváme svět botaniky. A tady, jak se vlastně ta pampeliška rozmnožuje. Tak. A opět si můžu tady vyfotit některé detaily toho 3D modelu. Chmíry, chmíříčko. Stonek, dejme tomu. A když se vrátím tady do PowerPointu a vidíte, že já mezi těmi aplikacemi buď můžu prostě využívat tady ten spodní panel, nebo řada z vás to zná, Alt-Tab pro rychlou navigaci. A vy vidíte, že mě se to automaticky tady synchronizuje s tou mojí přípravou a s tím mojí menu uvnitř toho doplňku, uvnitř mé PowerPoint prezentace. Tak, takže já si sem vložím ten konkrétní obrázek, udělám to tak, že na něj kliknu,
potom kliknu na místo v prezentaci, kam ho chci vložit. A on se mi tam vloží takhle v takovém velkém náhledu, který já už můžu teďka editovat a se kterým já můžu pracovat. Vždycky se mi ten náhled zobrazuje také s názvem toho 3D modelu a také vlastně s tou konkrétní zobrazenou částí. Pro moji prezentaci se mi to teďka nehodí, tak já si to vypnu a tohle mi zatím bude stačit. A ještě si v té aplikaci vyfotím, ukážu vám, jak jsem si vyfotil to pilové zrno. Teď si ho otevřu, hezky si ho natočím a nafotím, protože a teď už skutečně záleží, jestli to dělám jako učitel, nebo chci dát prostor svým žákům, aby takhle pomocí té aplikace vytvářeli, dejme tomu, svůj vlastní průzkum, nebo vytvářeli své vlastní prezentace, nebo si vlastně takhle vytvářeli své objevy pro různé úkoly, nebo třeba i v rámci kvízu, které jim zadáte. A uvnitř zase toho PowerPointu, já si tam takhle vložím to pilové zrno. Tak, takhle si to zedituju. A teď jsem v tom editačním modu. Ten název už jsem si říkal, že tady nechci, tak ten zvlášť smažu. Teď jsem v tom editačním modu. Jakmile jsem si jistý, že tu prezentaci mám hotovou a můžu samozřejmě použít buď úplně ty obrázky z té aplikace, nebo vy tímto způsobem můžete upravovat své vlastní existující prezentace, které už máte, což je na tom skvělý. Vy nemusíte zcela měnit způsob, jak učíte a vyměnit vlastně všechen váš obsah za 3D modely a vy prostě ty vaše prezentace a přípravy můžete takhle doplnit o ten 3D obsah a jakmile jsem už hotový, tak si buď kliknu na režim prezentace, buď já tady mám v angličtině slideshow, protože používám anglický PowerPoint, a buď to můžu udělat tady v té horní liště, vy už to všechno znáte, to vám nemusím ukazovat, anebo tady dole, tak to je moje oblíbená zkratka. A tím se mi zobrazí mod pro prezentaci a vidíte, že ty obrázky jsou najednou interaktivní a já když na něj kliknu, tak se mi ten model zobrazuje uvnitř té aplikace v 3D zobrazení s tím konkrétním detailem, který já jsem si vyfotil. Vy tímhletím způsobem můžete v těch prezentacích anebo třeba v Wordových přípravách už předpřipravit nějaký obsah vaší hodiny, nejenom proto, aby vy jste jedním kliknutím se dostali do 3D zobrazení přímo z vaší prezentace, klidně můžu třeba i takhle další, ale vy můžete takto předpřipravit ten obsah i pro vaše studenty, aby oni mohli prozkoumávat, dělat si poznámky a skutečně dělat svůj vlastní, jak se říká, research. Takže tohle je jeden způsob, jak vy můžete pomocí PowerPointu nebo obecně Officeu pomocí vlastně aplikace vytvářet velmi poutavé vizuální přípravy na výuku. Tak, tohle byla vlastně taková jako prezentace. Teď vám ukážu úplně super v rychlosti, jak můžete vkládat do svých prezentací a na obecně materiálu videa za použití těch 3D modelů. Tak já se tady udělám místo, vytvořím si tady nový slide. Vrátím se zpátky do aplikace. Už to mám těch tabulek otevřených možná trošku moc, tak já si to tady trošku pozavírám. Ten Teams tam ještě nechám. Tak. Některým z nich se ještě vrátím. Pojďme se podívat na nějaký jiný model. Dejme tomu třeba sluneční soustava. Tak, sluneční soustava. A chtěl bych nahrát rychlé poutavé video pro své žáky, jak ta sluneční soustava funguje. Takže otevřu si ten konkrétní model v té aplikaci. Přechystám si, co bych chtěl nahrávat. Pak se vrátím zpátky do PowerPointu a pomocí funkce vložit a nahrávat video se mi minimalizuje ten PowerPoint a ten slide, který jsem měl a jsem vybídnut k tomu, abych si vybral vlastně ten výřez v té aplikaci,
který budu nahrávat. Takže jsem si to teď vybral, tady se mi rozsvítilo tlačítko Record, kliknu na nahrávat, 3, 2, 1, spouštím nahrávání a můžu tímto způsobem teďka dělat v aplikaci úplně cokoliv, samozřejmě, tak jak už jste mě viděli při práci s těmi dalšími modely, to je v podstatě úplně jedno. A ve chvíli, kdy zase sjedu nebo se dostanu vlastně kurzorem myši nebo touchpadu tady do toho horního, do té horní části obrazovky, tady mi vyjede to tlačítko, kliknu na stop. To video se mi zastavilo, nahrávání se přerušilo. Tak a tady by se mi teďka měl zobrazit 3D to video, které jsem si nahrál. To se nicméně nestalo, nevím proč, zkusíme to ještě jednou. Tak, znova record. To je zajímavé, to už se mi stalo po druhé nebo po třetí, když jsem to udělal poprvé, tak se nic nestalo a to bude asi nějaký bug uvnitř PowerPointu. Tak, takže takhle vypadá Jupiter, tady je Země, takhle jsou ty planety mezi sebou rozmístěné, tady je Slunce, takhle interaktivně vy krásně můžete ukázat sluneční soustavu. A zatímco mluvím, tak se nahrává obraz i video. A jakmile jsem se svým videem hotový, zase kliknu na stop. Tak doufám, že teď už mi to nesklame. Tak a tady už to video vidím. Zvuk si vypnu, aby mě to teďka nemátlo. Ale tady jsem si nahrál celou svoji práci s těmi 3D modely a s tou aplikací. Vy takhle krásně můžete vytvářet videa, která se svými žáky nazdílíte už před tou hodinou, aby si nějaké konkrétní téma nastudovali a potom třeba uvnitř té hodiny a uvnitř vlastně během hodiny, kdy se s nimi spojíte, když pomocí Teamsu nebo Google Meet nebo Zoomu nebo Webexu nebo čehokoliv jiného, už můžete konkrétně diskutovat. Můžete se těch žáků ptát na konkrétní otázky, co objevili, co se v tom videu dozvěděli nebo co třeba v té aplikaci objevili. A ta diskuze už může být dynamičtější a můžete tímto způsobem už aplikovat některé prvky vlastně té takzvané převrácené třídy, kterou, jak už jste to pravděpodobně začali praktikovat takhle během té pandemie, během té distanční výuky. To je další způsob, jak vy můžete vytvářet svůj vlastní obsah a jak můžete třeba vaše žáky úplně stejným způsobem nechat vytvářet nová videa, nový obsah, tak, aby i oni se učili novým způsobem, protože myslím, že všichni víme, že když necháváme žáky vytvářet svůj vlastní obsah, tak se učí mnohem lépe a rychleji, mnohem lépe si osvojují ty znalosti, než kdy vy jste ten, kdo ten obsah jim sděluje, vykládá a oni se ho jako učí. Poslední věc, kterou bych vám teďka chtěl ukázat, než se dostanu do té offline aplikace a než předám slovo Petru Palovi, je funkce rozšířené reality, neboli AR. Zase najdu si nějaký jiný 3D model. Konec konců pojďme se podívat do biologie člověka. A když už tu byl ten koronavirus, tak třeba teď ta chřipka, normálně by asi ještě trvala chřipková sezóna. Teď samozřejmě to je trošičku specifické. Já si teď vypnu video, aby moje webová kamera mohla to být použita uvnitř aplikace. Tak. A dostanu se k té poslední funkci, kterou jsem zatím nezmiňoval, a to je ta augmentovaná realita, neboli AR. Kliknu na AR. A aktivuje se mi Google Classroom teďka nechci. Aktivuje se mi funkce takzvané rozšířené reality, opět AR, už jste o tom asi slyšeli, neboli augmentovaná realita, která používá nebo vlastně promítá ten 3D model, které v té aplikaci najdete, vlastně přes to, co vidí moje webová kamera. Takže vy proto potřebujete mít aktivovanou webovou kameru, ta aplikace se vás napoprvé zeptá, jestli ji může použít. A vy tímto způsobem, prvým tlačítkem můžete přesouvat ten model sem a tam, a vy můžete nahrát sami sebe už uvnitř té aplikace, jak vykládáte třeba o tom modelu chřipky.
Já se takhle zvětším a svým žákům můžu prostě sdělit nějaká základní fakta o té chřipce, jako úvod do hodiny. Můžu zase takové video udělat ještě před hodinou, aby se na ní podívali, navnadili se, aby ta hodina potom byla interaktivnější. Ukončím nahrávání a buď tom video můžu stáhnout do počítače, anebo jej můžu nahrát na svůj Google disk. Tak já se to teďka stáhnu, můžu se také vyfotit. A můžu vám říct, že tuhle tu funkci žáci milují. Je to pravděpodobně nejpopulárnější funkce v celé aplikaci mezi studenty a žáky, protože oni zase můžou vytvářet svůj vlastní obsah. Oni se můžou nahrát, jak oni sdělují, co se o tom modelu naučili, můžou takhle mezi sebou ta videa sdílet v rámci svých projektů nebo v rámci nějakých úkolů, nebo vy je můžete vyzvat k tomu, aby jako domácí úkol nahráli třeba video, jo, o vulkanické činnosti, nebo dejme tomu modelu chřipky, a na základě vašeho zadání, nebo to můžete pojmout jako volnou disciplínu. Takže tímhle tím způsobem vy nebo vaši žáci můžete vytvářet vlastní obsah, ať už ji potom vložíte do prezentací, Wordových příprav, nebo třeba ta videa vložíte do Teamsů. Tak, poslední věc, kterou chci ukázat, než předám tedy slovo Petru Palovi, je jeden konkrétní update uvnitř té offline verze Corintu. Teď se ještě vrátím do té online verze. Vy vidíte, že tady je vlastně příkazový řádek, respektive panel pro HTML adresu, nebo URL, ve kterém vy vidíte, že ta aplikace funguje. Jo, já mám otevřený teďka prohlížeč Chrome a vlastně tady vidím jednotlivé adresy těch konkrétních 3D modelů a celé aplikace. Když se přesunu do offline verze, kterou, jak už jsem říkal, velmi pravděpodobně velká řada z vás používá, tak vy vidíte, že ta aplikace funguje jako ve vlastním okně a je to prostě aplikace, která je nainstalovaná do vašeho počítače, funguje na Windows 10. A já bych teď chtěl, já vám teď chci ukázat, jak vy můžete používat ty QR kódy také tak, že si je vlastně nahrajete do svých příprav na do svých pracovních listů a necháte, až se vrátíte do třídy, vaše žáky vlastně otvírat ten obsah třeba z vytištěných papírových pracovních listů. Vy to vlastně najdete tak, že v té offline verzi opět kliknete na položku sdílet. Máte tady všechny ty různé funkce, které jsem vám už ukazoval i v té online verzi, ale v tom přístupu pro studenty máte specificky ještě jednu věc navíc a to je vlastně přidání toho QR kódu do galerie. To znamená, není to jenom zobrazení, abyste vaše žáky nechali to naskenovat třeba prostě na tabuli, ale přidáte konkrétní QR kód do galerie. On se vám zobrazí vlastně tady v tom menu těch obrázků a vy jej potom můžete poslat do své přípravy na hodinu. Tak já vám ukážu třeba, jak vypadá tady moje příprava potravního řetězce. Takový jednoduchý pracovní list, který si můžu vytisknout, nebo samozřejmě můžu ji sdílet také digitálně, jo, s několika jednoduchými zadáními na nějakou práci mých žáků v hodině. A mám tady i ty QR kódy. Když si takovýhle list vytisknu, tak vlastně žáci mohou používat ty 3D modely přímo i v prostředí třídy a vždycky si naskenovat ten konkrétní obrázek tak, aby se jim zobrazil na jejich zařízení. Tak já si s dovolením teďka nazdílím svůj mobil a tak, abych vám ukázal, jak něco takového funguje v praxi, tak sdílím obrazovku svého telefonu. Tak právě sdílím obrazovku, nazdílím si to, co vidí moje kamera, to byste teďka měli vidět. Jo, vidím to tam. Případně mi někdo řekněte, pokud byste neviděli, vlastně jak zabírám pracovní list vytištěný přímo přede mnou. A tady vidíte, že vlastně, jo, a tohle to je zase trošičku jiný pracovní list.
s různými aktivitami ve fyzice. A tady vidíte, že ten QR kód, takhle ten můj fotoaparát chce načíst, takže on si ho našel, já jsem na něj kliknul a on se mi automaticky otvírá v té aplikaci. Jo? A díky tomu, že to funguje jako ten studentský přístup, tak já ani nejsem vyžádán, abych vlastně se registroval, prostě takhle ten kód může otevřít úplně každý a vy tímto způsobem můžete dělat takovéhle interaktivní, vizuální, pracovní listy se svými žáky. A tady konkrétně si ukazujeme, jak funguje přenos zvuku v lidském uchu. Jo, používám proto svůj smartphone a jednoduše něco takového, prostě už dneska mají asi všichni žáci, a možná vyjma těch na několika prvních třídách na prvním stupni. A tak já si teďka zastavím sdílení. Jo, už myslím, že jsem přestal sdílet. Tak, teď si zase... Teď byste mě měli vidět zase na druhém zařízení. A tohle to je vlastně funkcionalita. Tak, teď zase vidíme. Tohle to je funkce, kterou ti z vás, kteří mají offline verzi Corintu, nainstalovanou na vašich zařízeních Windows 10, můžou nově si předplatit jako extra funkci. A takhle využívat i ve svých offline aplikacích, které jste pravděpodobně používali na svých školních počítačích, s vaším projektorem a já nevím, interaktivní obrazovkou nebo tabulí. A vy můžete teďka vlastně zapojit i zařízení vašich žáků. Tahle ta funkce od června bude normálně dostupná i v rámci online verze, ale opět ti z vás, kteří už školy těch z vás, které už investovali vlastně do té offline verze, si tuhle tu specifickou online funkci můžou předplatit zvlášť a dostat ji i do svých offline licencí. O tom licencování si potom povíme trošku více v závěru webináře, do kterého se postupně blížíme. A mě teďka, já mám teďka milou povinnost tady přivítat Petera Pala, mého oblíbeného slovenského učitele a řekl bych, že i velký vzor pro řadu z vás, aby nám ukázal, jak aplikaci Corint používá on se svými žáčky. Petere, slyšíme se? Ano, dobrý den. Skvělý. Vítám vás tady mezi námi, doufám, že se máte tak dobře jako většina z nás a já vám teď předávám slovo a je to vaše. Všetky srdečně pozdravujem s takovouto aplikáciou. A viac menej s ňou už robím dlhšie roky, možno 3-4 spolu robíme, neviem. Musím povedať hneď v úvode, že prešla naozaj takým veľkým vývojom, zvlášť keď prešla aj do online verzie. Čiže my na škole používame aj offline verziu, aj online verziu. Dá sa to pekne skombinovať a to tým spôsobom, že ak ja na tabuli pracujem prevažne teda v tejto aplikácii, ktorú teraz vidíte. A prejdem rovno k praxi, keďže čas beží, aby sme sa nezdržiavali. Boli tam spomínané týmy, áno, naša trieda pracuje v týmoch. A ja konkrétne môžem ukázať 3D model, ktorý sa týka tráviacej sústavy. Čiže to, ako sa to používa, už bolo vysvetlené a ako sa to dá zdieľať. Ja mám pripravené nejaké fotografie aj priamo z triedy, ako fungujeme. No a čo sa týka už tých praktických ukážok. Takže my neostávame samozrejme len pri virtuálnom svete, ale je úplne úžasné, že ten žiak má prístup a má možnosť úplne odsledovať napríklad, ako je to tam poukladané, ako je to uložené. Ja mám pripravené, momentík, ja to dám ešte raz zdieľať, aby ste to mali zdieľané u mňa aj so zvukom, lebo som nezapol pri zdieľaní zvuk, takže ešte raz to dám vyzdieľať. Zahrnúť systémový zvuk, v poriadku. Takže to, čo ste videli, tú tráviacu sústavu, bola samozrejme vyzdieľaná aj v našom Teamse. A potom mali decka za úlohu prejsť vonku, keďže mali sme distančné vzdelávanie, neboli sme v triede, tak jednoducho tie deti išli vonku, otlačili sa do snehu a tú tráviacu sústavu takýmto spôsobom urobili v snehu. Samozrejme, na základe Corintu a
tých popisov, ktoré tam boli, boli schopní bez toho, aby sme boli v škole prítomní, aj pomenovať správne tie aplikácie. Správne tie časti tráviacej sústavy, keďže máme ich lokalizované aj do slovenského jazyka, čomu sa veľmi teším. No a mám tu aj také krátke video z hodiny. Moment, mám ho? Dobre, nájdem ho raz, dva. A tam veľmi, je veľmi pekná ukážka toho, ako deti reagujú na hodine s Korintom. Tiež sa jednalo o distančné vzdelávanie. História, moment. Tiež sa jednalo o distančné vzdelávanie, kde vlastne decka boli uväznené doma. Ja teraz pustím na chvíľku toto videjko aj so zvukom. Dúfam, že ho budete počuť. A bude to stíhať obrazovka. A tu je napríklad žalúdok, on vyzerá takto, ten žalúdok. Slyšíme dobře. Všetko natisnite. Keď poviete, že máte plné brucho, tak sa vám úplne naplní ten žalúdok. Vidíte, že ho zaplníte jedlom. Toľko detičky k tomu, čo som vám dneska chcel povedať. Zamerajte sa prosím vás teraz na komentár dieťaťa a na jeho reakciu. Dať, prosím. Ja si myslel, že tam ten žalúdok, som si myslel, že tam maminy majú dieťa. Aha, v tom žalúdku, že majú dieťa? Aha, no tak Filipko, ja ti teraz niečo ukážem, kde tie maminy to dieťa majú, dobre? Pozeraj sa. Tuto máme už brúško maminky, vidíš? A toto síce sa podobá ako na žalúdok, ale to sa volá... Je to veľké. Ale to, tam ste boli všetci a to sa volá maternica. Tak, čiže tuto je jasná ukážka toho, ako deti reagujú na tých hodinách a jasná ukážka toho, že vďaka Korintu ako človek môže rýchlo, teda človek učiteľ ako rýchlo môže reagovať a promptne vyhľadať v galérii úplne inú sústavu, hej? A hneď ukázať praktické ukážky. Jednoducho, že tým, že je tá galéria v Korinte komplexná, tak naozaj človek sa tam dokáže pohybovať a veľmi rýchlo reagovať. Čo sa týka tých poznámok, my fungujeme tým štýlom, samozrejme, že máme to zosynchronizované z Office 365, tak ako aj bratia Češi, ste na tom ešte ďaleko pokrokovejší, čo sa týka využívania Teamsov a Officeov ako na Slovensku, ale aj u nás sa to zlepšuje vďaka však kolegovci zo Slovenska, vďaka opatreniam, ktoré sú od marca na Slovensku v distančnom vzdelávaní. Konkrétne teraz sa pozeráte na poznámky jedného žiaka. Ja aj ukážem fotografie, ako to vznikalo. Moment. Fungovalo to tak, že deti si najskôr pozreli ten model v 3D galerii a naskenovali si ho cez QR kód do svojho zariadenia a potom museli vytvoriť nejakú prezentáciu. Že taká krátka ukážka. Následne z tejto práce potom vznikla jeho takáto prezentácia, veľmi úplne jednoduchá, musel si tam urobiť krátke poznámky, krásne tu sám naskenoval do svojho zariadenia print screeny, tak ako vám kolega ukazoval, tým istým štýlom. A čo je zaujímavé, že samozrejme je to vždy spojené s praxou, následne navštívil tento úľ, získal všetky poznatky z praxe a tu je jeho potom celá videoprezentácia, ktorú vám púšťať nejdem, ale bolo to spojené presne s takýmito ukážkami, že jednoducho, čo bolo krásne a také poznamenal, že nikdy nevidel tak včelu blízko, ako ju videl na tej fotografii tam potom. Takže to je to skvelé, že tie decka vďaka Korint obrázkom dokážu tie veci úplne nazumovať, tuto máme, ne? Dokážu si úplne všimnúť detaily. Poviem príklad, môj najobľúbený príklad je príklad v biológia rastlín. Tu som si všimol, že keď sme chodili na vychádzku do prírody a pozorovali sme dreviny, tak tie deti to brali úplne takým laickým globálnym pohľadom, že áno, toto je strom a áno, toto je list. Lenže predtým, ako sme šli na vychádzku a šli sme pozorovať teda stromy, šli sme pozorovať listy, robili sme si zbierky,
mali deti možnosť nazumovať detailne štruktúru toho listu, štruktúru tej bunky. A čo bolo krásne sledovať u tých detí, ten ich posun, že oni, keď ten list zrazu zobrali do tej ruky, prišli za mnou a povedali, pán učiteľ, ja tam tých chrobákov nevidím. Lebo oni to videli takto, že sú tam nejakí chrobáci. Že ja tam tých chrobákov bunkových nevidím. Takže to je to pekné sledovať, ako opäť deti dokážu detailnejšie zaujať všetky zmysly, úplne spozornieť a ísť až do mikroskopických rozmerov. Ja teraz ukážem takú krátku ukážku, ako teda fungujeme s Korintom v triede. Samozrejme, je tam tá časť, kedy sa prezentujú a pozerajú 3D model, následne si ho naskenujú do OneNote zošitov a pracujú s nimi. Toto sme už videli video ukážku. V našej triede máme všetci dostupné zariadenia Surface Go. Takže vďaka tomu máme tu prácu akčnejšiu. Tuto sme mali veľmi pekný projekt o dinosauroch. Vyrábali sme 3D dinosaury z drevených stavebníc, robotické. A čo bolo pekné, že prešli do tej virtuálnej reality, tak ako som dneska vás privítal ja s mojimi svalmi. Deti sa vždycky tej reality niekedy, no vždycky, keď ide o ľudské telo, tak sa tej reality zľaknú. Ale ukážem vám o chvíľučku ďalšiu časť. Toto, čo vidíme, je presne reálne v praxi, ako to funguje. My máme dve možnosti, vlastne aj tri možnosti. Prvá je tá, ktorú kolega ukázal, a to je, že to vyzdieľame normálne do chatu. Čiže ja keby som si aj zapol chat s deťmi, tak tuto, keď sa vrátim, vidíte, že máme vyzdieľanú galériu. To bola jedna praktická ukážka. Vyzdiali sme si tráviacu sústavu. Následne sme tu tráviacu sústavu s deťmi, ja to trošku posuniem, s deťmi naskenovali. Každá skupina mala na starosti preštudovať si jeden konkrétny orgán. Takto nejak to funguje. Ten orgán, ktorý mali na starosti, mali o ňom získať čo najviac informácií. No aby to bolo zábavné a pútavé, tak potom, tu je áno odkaz na ten obrázok, ako sa im to vyzdieľa do chatu. A väčšinou sa to vždy snažíme nejak prepojiť, samozrejme, aj s tým ľudským telom reálne. Čiže naozaj tá virtuálna realita priamo pri ľudskom tele je na nezaplatenie, pretože deti to vedia priamo usmerniť a upriamiť na seba. A tu sa už pozeráte na ďalšiu praktickú ukážku, kedy tie deti chodili s lepiacimi papírikmi a podľa toho modelu potom presne pripínali na jeho ľudské telo, kde konkrétne tie veci sú, teda tie orgány. A toto je výsledný efekt tým, že sme vlastne vyzdielali print screen, vyzdielali sme jeho fotografiu, si to budú vedieť lepšie zapamätať. Tým, že vlastne pracujeme online a momentálne hybridne, my na Slovensku chodíme do školy, neviem, ako je to teraz v Čechách, prvý stupeň, ale máme niektoré deti doma, tak nie je problém aj takto vzdelávať týmto spôsobom, že tie deti, čo sú doma, si to vedia vyzdieľať, vedia si to nafotiť a vďaka tomu, že pracujeme vo OneNote, tak tie poznámky majú pekne synchronizované. No, 3D modely ste určite postrehli aj kolobeh vody v prírode a veľmi rád túto ukážku ukazujem, pretože mňa osobne, neviem presne, kde teraz je ten kolobeh vody v prírode, poradte mi. Geológia. Dobre, ďakujem. Áno, tu je kolobek vody v prírode. Čo sa na mne veľmi páči na tom projekte je, že samotne táto téma je pre deti najprv taká abstraktná. Ďaka týmto modelom potom som to mohol už lepšie ukázať. A napríklad aj fotosyntéza je úžasne urobená. No a následne už prechádzame potom do takej praktickej časti, kde tie deti ten kolobek si dokážu svojím spôsobom vyrobiť. Boli tam motorčeky a bolo tam aj podnebie. A jednoducho takýmto spôsobom sme triede fungovali. Vďaka 3D modelom sme to preniesli do praxe. Takže čas nám pokročil, tak to je asi z mojej strany všetko. Ďakujem pekne za možnosť a pozdravujem všetkých kolegov. Díky Petře za skvělou instruktáž a ukázku toho, jak se dá Korint použít i vlastně na těch nižších stupních. Občas se setkáváme s tím, že hodně učitelů
si myslí nebo považuje Corin spíše za pomůcku pro ten druhý stupeň nebo třeba pro víceletá gymnázia. Samozřejmě vidíme použití těch 3D modelů i v odborných středních školách. Nicméně vy jste ukázal přesně teďka spoustu skvělých typů a triků pro výuku v tom prvním stupni pro ty mladší žáky a jak vlastně to udělat působivě, interaktivně a badatelsky. Pro ty z vás, které by zajímalo dozvědět se třeba i více o tom, jak pan Palo využívá ty 3D modely ve výuce, odkážu vás do naší stránky pro metodiky, kde najdete tipy a pro výuku a aktivity od učitelů, jako jste vy. Konkrétně tady zrovna mám vyznačené právě dva hosty našich dvou posledních webinářů, paní Půlpánovou a pana Pala. Pan Palo to ukazuje celou řadu dalších věcí, které ani dnes neměl čas a prostor ukázat a mě baví, jak na každém webináři ukáže něco nového. Já pokaždé vidím něco, co jsem doposud neviděl. A tady najdete vlastně přípravy na hodinu od celé řady dalších učitelů. Jsou tu některé přeložené od učitelů z celého světa, včetně tady našich československých kolegů. Takže neváhejte a podívejte se na to sami. A určitě bych chtěl také pozvat k čtení našich příběhů učitelů v čase korony, kde pan Palo má taky skvělý rozhovor o tom, jak on zvládl pandemii ve výuce. Kde tuto stránku pro metodiky najít, než se dostanu úplně k finále a k shrnutí toho, co jsme si tu dneska ukázali? Vy ji najdete tak, že se přímo tady z domovské stránky toho Corintu online na platformě Lifelike podíváte do moje knihovna, což je sekce, která vám slouží už k personalizovanému, přizpůsobenému obsahu. Kde vidím naposledy otevřené 3D modely, nebo třeba také moje oblíbené modely, třeba ten tu vulkanickou činnost do oblíbených, stejně jako tady můj oblíbený Deep Zoom dám taky. A když už jsme u toho, tak já se můžu podívat do těch učebních materiálů. To je zase nová věc, kterou máte k dispozici vy, kdo používáte offline verzi i online verzi, najdete to na tom též místě. A tady už vidíte ty učební materiály, takže tady já jsem to našel. Jsou tu tutoriály, tipy na distanční vzdělávání a také ty učitelské příběhy a přípravy od učitelů, které jsem zmiňoval, kde najdete právě pana Pala i paní Půlpánovou z minulého webináře. Jo? Takže tady jsou videotutoriály, můžete si stáhnout PDFka a tady se můžete podívat na různé typy a triky pro vaši výuku. Tak, to bylo asi k aplikaci a k jejímu obsahu. A já se teďka vrátím ke své prezentaci, abych vám pomohl zorientovat se v těch jednotlivých funkcích a v rozdílech mezi tou offline verzí, což je v podstatě desktop aplikace, kterou si instalujete nebo kterou vám vaši ICT administrátoři instalují do vašich školních zařízení, anebo tu webovou verzi, kterou jsme si ve velké části dneska představovali. A dnes už platí, že pro tu distanční i prezenční výuku jsou vhodné oba. V podstatě my ty aplikace slazujeme tak, že většina těch funkcí, které byly v onlineu, už je možné si dnes předplatit i do toho offlineu. A platí to právě pro možnosti, které se týkají vlastně sdílení toho studentského přístupu s vašimi žáky versus a studenty. Jo? Takže ti z vás, kteří mají offline verzi, nás můžou kontaktovat a můžete si, řekl bych, za velmi jako dostupné podmínky možnost vlastně předplatit tu možnost sdílení toho obsahu i vašim žákům skrze sdílení odkazů, ať už do Teamsu, nebo právě pomocí těch QR kódů, včetně možnosti exportovat ty QR kódy vlastně do vašich Office příprav, tak jak jsem to ukazoval s tou papírovou přípravou. Samozřejmě ta online verze jako taková, pokud byste používali tu webovou verzi, tak celkově je mnohem pružnější pro použití s různými operačními systémy, s různými webovými prohlížeči a obecně prostě pro možnosti sdílení. Co je třeba říci také pro ty z vás, kteří už třeba začínáte používat virtuální realitu ve výuce, je, že ta online verze má
s tou školní licencí také k dispozici obsah ve virtuální realitě. Jo, to, co jsem vám já ukazoval s tou rozšířenou realitou, jak pan Pálo, že nás přivítal s tím modelem svalové soustavy na svém obličeji, tak jak jsem ukazoval ten virus té chřipky, tak vy si tyto modely můžete prohlédnout i pomocí brýlí na běžně dostupných zařízeních pro mobilní virtuální realitu, tohle třeba Oculus Quest, ale je to dostupné na celé řadě dalších populárních zařízeních pro VR. Takže to VR-ko je s tou online verzí dostupné taky, ale třeba ty integrace do Office a do Teamsů můžete použít i s tou offline verzí, ty Teamsy konkrétně zase za možnost předplacení těch studentských přístupů. My určitě budeme sdílet e-mail v návaznosti na tento webinář, kde vám pošleme jednak záznam tohoto webináře, jednak tohleto shrnutí, a kde se budete moct dozvědět více o tom, jak si tu aplikaci a za jakých podmínek můžete předplatit nebo koupit. A také s vámi budu sdílet dotazník, kde nám můžete dát spolu zpětnou vazbu na tento webinář. A ti z vás, kteří nám ten dotazník o nějakých 5 otázkách vyplní, tak dostanou ještě speciálně jednoměsíční přístup do aplikace zdarma. Bude tam licenční klíč, který aplikujete do těch vašich účtů. A já věřím, že velká část z vás už tu aplikaci vyzkoušela, než jste se zaregistrovali na webinář. Když jste získávali přístup pro tento webinář, já jsem to tam sdílel do toho mailu, jak vlastně se vytvořit účet a jak využít bezplatnou dvoutýdenní verzi, tak my vám pošleme ještě jeden měsíc extra. Jo? Je důležité proto vyplnit ten dotazník, který vám pošlu, dát nám zpětnou vazbu na tento webinář a mít možnost použít tu aplikaci i dále, aniž byste si ještě museli pořizovat. Takže to je srovnání online versus offline. Pojďme na rychlé shrnutí toho, co jsme si dneska ukazovali, než se dostaneme k vašim otázkám. Corient je vhodný primárně pro výuku polytechniky a přírodních věd. Jo, většina z toho, co jsme viděli, byly především jako přírodovědné, fyzikální, chemikální modely. Nicméně my pracujeme také na vývoji metodik pro vlastně novou informatickou gramotnost a ty nové digitální kompetence dle těch revizí RVP pro základní školy, to se teda týká Česka. Nicméně vy na Slovensku už dávno máte tu informatickou gramotnost, řekl bych, ještě na lepší úrovni na výuce základních škol. Takže a my jsme si vlastně ukazovali některé příklady, jak zvyšovat tu digitální gramotnost pro vaše žáky právě těmi různými možnostmi vytváření nového obsahu a jak nechat vaše žáky vytvářet nový obsah. Taky jsme si ukazovali vlastně ty rozdíly mezi offline verzí, kterou znáte jako Corient 3D, a online verzí, se kterou jsme dnes primárně pracovali. Můžete používat obojí a můžete si samozřejmě předplatit oboje. Bavili jsme se o tom, že ukazovali jsme si, jak ty aplikace používat jak v prezenční, tak v kombinované, tak v online nebo distanční výuce. Ukazovali jsme si, jak lze použít integrace do celé řady nástrojů v Office nebo Google v rámci vašich příprav na hodinu, ať už se jedná Office nebo něco jiného. Ukazoval jsem také náš nový web s metodikami, je to zase něco, co pro řadu z vás mohlo být nové. Představili jsme to vlastně na konci minulého roku a tam můžete najít tipy, triky, návody, tutoriály, skutečně jak s Corientem začít. No a jak už jsem říkal, aktuálně máte také možnost sdílení těch QR kódů do vašich příprav na hodinu. Je to věc, kterou si nicméně, pokud používáte offline verzi, musíte extra předplatit. Jak funguje licencování té aplikace? Tak když zmiňuji předplatné, tak ta online verze funguje primárně na bázi předplatného, neboli subskripce, můžete si předplatit na jeden rok a více let. A můžete si koupit také vlastně doživotní licenci, primárně tedy té offline verze. Takže je na vás, jestli se vaše škola může spolehnout na online připojení, nebo jestli preferujete používat ty 3D modely i bez připojení k internetu, protože to je přesně to, na co jsou dělané.
Jak už jsem říkal, ta online verze obsahuje rozšířené možnosti sdílení, ale i ta offline verze nyní umožňuje předplatné těchto funkcí sdílení studentského přístupu. Pokud vás cokoliv zajímá ještě vlastně k možnostem toho licencování, určitě se nám ozvěte, stačí, když mi odpovíte na e-mail nebo vyplníte ten dotazník, který vám budu posílat. Jak už jsem říkal, za vyplnění toho dotazníku dostanete ještě extra měsíční přístup do online aplikace zdarma. Tohle to je můj kontakt, myslím, že všichni z vás ho máte, neváhejte mi taky zavolat, pokud budete potřebovat, jsem v podstatě na příjmu 24/7 a nyní je rozhodně čas a prostor na vaše otázky. Já se podívám do chatu, zda už se tam nějaké objevily, možná, že jsem na některé z nich už nyní odpověděl. Tak, odkaz na stránku s tutoriály určitě nazdílím. Nebo já vám to můžu ukázat tady v aplikaci. Jo, když otevřete automaticky aplikaci, se vám vlastně zobrazí panel s 3D modely. Moje knihovna obsahuje odkaz na učební materiály. Když kliknete otevřít, tak je otvíráte tady na naší webové stránce. Jo? Zároveň můžete tyto metodiky otevřít právě z naší webové stránky, ať už v češtině nebo slovenštině. A tady už si můžete najít, co potřebujete. Tak, pojďme na další dotaz. Někdo nás tady upozornil na nějakou gramatickou chybičku v nějakém konkrétním modelu. I to se občas stává a my tu aplikaci neustále vylepšujeme a upravujeme na základě zpětné vazby vás učitelů. Jenom připomenu, že vlastně všechny ty modely jsou vytvořené ve spolupráci s univerzitami a didaktickými a vědeckými experty z univerzit, jako je Karlova univerzita nebo Univerzita ve Stanfordu. To znamená, my vám garantujeme, že ty modely jsou správně, ale občas se stane, že můžete narazit na nějakou chybičku v překladu nebo nějaký překlep, jak nás tady někdo upozorňuje. My jsme firma, která je otevřená a určitě jsme rádi za každou zpětnou vazbu, takže se nás určitě nebojte a my rádi vyjdeme vstříc vašim potřebám a připomínkám. Tak, já se podívám tady na nějaké další otázky, už přestanu sdílet svou obrazovku. Je případně, vidím tu někoho se hlásit, pan Erik Bača? Ano, dobrý den, slyšíme se. Zdravím vás. Dobrý den, prosím vás, já jsem jenom, my jsme teda s nadšením sledovali tu část o tom sdílení vlastně žákům, sdílení do classroomu a tak dále. Já jenom úvodem chci strašně moc poděkovat teda za naše gymnázium Edukanet za tu aplikaci Corent, protože my už používáme roky, je úžasná. Spousta těch věcí, co jste ukazovali, tak děláme, používáme v té běžné výuce už strašně dlouho. Některé jsme se právě teďka nově naučili, tady i naše paní učitelka biologie. Já se chci jenom zeptat, my totiž používáme tu offline aplikaci a vy jste vlastně říkal, že teď proběhla nějaká ta aktualizace, aby tam právě byly ty možnosti sdílení prostřednictvím QR kódu, prostřednictvím odkazu na tu online verzi a tak dále. Já tady mám právě tu aplikaci Corent zapnutou. Díval jsem se ještě, kontroloval jsem, hlásí mi to, že aplikace je aktuální, přesto tam ty možnosti nemám. Jo? Tak se chci zeptat, jestli je někde chyba, nebo jestli naopak třeba ta aktualizace probíhá postupně na ty zařízení. Jo? Mm-hmm. Nevím, prostě kde je problém. Jo? Já to teda ještě ukážu, já to mám tady na tabletu. Když mi to naběhne, tak vlastně skutečně tam mám to sdílení, co tam bylo i předtím. Mohu samozřejmě dělat screenshoty, dělat obrázky, ale nemohu to sdílet třeba přímo do toho classroomu a tak dále. No. Díky za tu otázku. Já rozumím tomu, že to nemusí být vždycky srozumitelné, protože my jsme vlastně tady historicky v Česku fungovali s offline verzí a mezi tím jsme připravovali online verzi a ty verze se na začátku trošku rozcházely. Mám na to, že tam skutečně není. Jo. Aha. A to, co jsem během toho webináře se pokusil demonstrovat, právě bylo to, že ta
ty online funkce, které najdete, které jsou k dispozici pro tu offline verzi, kterou vy máte, jsou k dispozici na vlastně extra předplatné ještě, jo? Protože my jsme vždycky tu offline verzi nabízeli jako celoživotní licenci. To znamená, že vlastně doposud jsme vlastně garantovali roky vlastně aktualizací té aplikace zdarma, včetně nového obsahu, včetně i nových funkcí. Tohle už je nicméně funkce, která posílá možnosti té aplikace do úplně nové úrovně a vlastně umožňuje sdílení toho obsahu i vašim žákům a proto je vlastně k dispozici na extra předplatné. To znamená, vy, pokud máte offline aplikaci, to znamená tu Windows 10 na vašich tabletech nebo školních zařízeních, máte dvě možnosti. Buď si můžete předplatit úplně celou online aplikaci, vlastně nebo tu online verzi, anebo si předplatíte jenom vlastně propojení té offline verze s možnostmi těch studentských přístupů. Pokud by vás to zajímalo, určitě nás kontaktujte, odpovězte mi na mail a kolega vám zavolá nebo odepíše a určitě vám nazdílí i ceník a jak tohle vlastně funguje. Takže ještě jednou, není to úplně automaticky k dispozici, jako automatická aktualizace, je to něco, co vlastně nabízíme jako extra předplatné, protože už je to úplně zase nový level používání té aplikace. Jo, to právě souvisí s tím dalším dotazem, kde jsem se chtěl právě zeptat, jsem to z toho nepochopil, jsem tady ještě běhal právě kvůli nějakým věcem, že vlastně, jestli, když máme tu offline verzi, jestli právě tam máme automatický přístup, čili pro nás by bylo asi lepší, poněvadž jsme teďka ještě do všech tří nakoupili velkou plošné dotykové obrazovky, které používáme místo klasické tabule, místo projektoru. A tam právě také máme nainstalovaný ten offline koridor. Sice ta online verze je pěkná, ale zase je už to vázáno na připojení k internetu, na jeho určitou rychlost, jo, a víme, že někdy může být výpadek, může to být nespolehlivé. Čili my asi zůstaneme rádi u té offline verze toho softwaru, ale je teda nutné pro to propojení se předplatit teda ještě navíc tu službu toho propojení. Je to v podstatě, já si myslím, že to velmi jako, já teď nemám tu cenu před sebou, ale já u nás neřeším obchod, ale jako myslím, že vůči jako ceně jako celé aplikace je to velmi, jako jsou to velmi vstřícné podmínky a myslím, že pro naprosto většinu škol normálně běžně dostupné. Dobře, super, děkuji moc za... Díky moc za otázku, já myslím, že podobnou otázku měla celá řada dalších učitelů, protože je to něco nového. A já ještě zmíním, že budu posílat ještě separé zvláštní e-mail v rámci newsletteru, který tu novou funkci těch QR kódů do offline aplikace představí. Určitě chystáme i tutoriály a tak dál, takže určitě o ní ještě hodně uslyšíte. Díky za otázku a teďka tady vidím, že se hlásí Jana Gořulová. Tak paní Jano, jestli jste ještě s námi, ptejte se. Ano, jsem ještě s vámi, dobrý den. Já jsem možná úplně budu znít jak hlupák, ale chci se zeptat, jak jste chystal ty snímky té obrazovky do těch prezentací PowerPointových, tak my pracujeme v Google prezentacích a chci se zeptat jenom, jestli se mi to podaří i do té Google prezentace vložit. Skvělá otázka. Ten Google funguje trošičku jinak, protože to byla historicky vlastně první funkce jako v té online verzi aplikace, kterou jsme zprovoznili. Já vám, dobře, dejme tomu ve 30 sekundách se pokusím ukázat, jak to udělat. Možná, že tady jsou někteří další z vás, kteří používají Google. Tak otevřu si tu online verzi aplikace. Tak vrátím se do knihovny těch 3D modelů a teď tak třeba tady ta blatnice skvrnitá, taky mimochodem skvělý model pro výuku biologie. Tak, opět se vrátím tady do sdílet, nicméně nemůžu automaticky propojit ten obrázek se svojí prezentací tak jako třeba v tom PowerPointu, ale co já musím udělat je, že ten snímek, samozřejmě buď stáhnu, udělám to manuálně, anebo to pošlu do disk Google. Ano. Tak, tady si zvolím tady nějaký svůj účet. A ten obrázek se mi tam
automaticky uložil. To samý vlastně udělám, vlastně teď vidíte se moje video, takže to je jedno, to ukazovat nemusím, ale to samý vlastně se děje s tou rozšířenou realitou. Když se teďka podívám na svůj disk, tak jak vidíte, tady se mi stáhly předtím už ty obrázky té rostlinné buňky. A tady se mi vlastně automaticky přidala i ta blatnice skvrnitá. Aby vy jste to dostala do té prezentace, tak vy to v podstatě musíte udělat manuálně. Takže ten obrázek si vezmete a třeba takovýmhle z disku, anebo prostě z počítače a musíte to tam manuálně přidat. Jo? Takže tady je prostě třeba taková rychlá ukázka jako prezentace, včetně odkazů na ty modely. Ale už to vlastně nefunguje to úplně stejným způsobem, jak ty Office. Jo? Na druhou stranu třeba zase vy, když si ty modely stáhnete takhle na Google Drive, na Google Disk nebo do počítače, tak vy samozřejmě můžete, vy máte mnohem širší možnosti, jak ty obrázky používat. Tady, pardon teda za tu angličtinu, to je pro naši světovou komunitu. Já jsem si tady prostě vytvořil quiz, který používá náhledy těch obrázků, a vlastně nechávám své žáky prostě pracovat s tím obrázkem nebo identifikovat třeba formu multiple choice, to, co zrovna vidí, a nechat je odpovídat na otázky tímto způsobem. Jo? Takže ten Google funguje trošičku jinak. Aha. Jo, a to je velmi složité třeba pro mě někdy z toho dostat do formuláře obrázek, takže to určitě tady tohleto propojení by bylo super. Dobře, děkuji vám moc za dotaz. Seminář byl prima. Chválím. Díky za zpětnou vazbu, díky za otázku a já se ještě podívám, jestli tu máme nějaké poslední otázky. Pokud otázka, jestli získáte osvědčení o tomto školení, proč ne? Jo, většinou to děláme tak, že vydáváme osvědčení o dalších školeních, protože míváme i 2- a 3-hodinové webináře a připravujeme i 8-hodinové školení vlastně pro formu distanční výuky vlastně rozkouskované, do kterých bych vás rád pozval potom formou vlastně toho dotazníku, protože by mě bude zajímat, jestli byste o něco takového zájem měli. A pokud vlastně vás zajímá osvědčení o tomto školení, tak není problém něco takového vyrobit a poslat vám to. Díky za otázku, proč ne? Tak, je tu taky otázka na cenu. My určitě víc informací o ceně pošleme v e-mailu, nicméně záleží skutečně, zda byste měli zájem o celoživotní licenci nebo spíše o předplatné na 1 až třeba 5 let. Je to skutečně na vás, také bude záležet na tom, jestli byste měli zájem o školní licenci nebo třídní licenci nebo jaký počet těch přístupů pro žáky, nebo o jaký počet vlastně účtů byste měli zájem, to všechno vlastně určuje potom tu cenu. Takže rádi navážeme třeba po e-mailu nebo po telefonu tuto diskuzi a jakmile se dozvíme více o potřebách vaší školy, tak vám budeme schopni odpovědět. Nicméně prostě rámcově se pohybujeme od nějakých 10 000 korun dál pro třídní licenci na nějaký omezenější počet účtů a potom třeba ještě jednou tolik na školní licenci pro celou školu předplatné 1 rok. Takže úplně takhle jako rámcově jsou ty ceny těch online licencí. Tak, ještě se tu hlásí někteří noví z vás. Pan Karel Filas, zdravím vás. Já zdravím taky, Zuzky, dobrý večer. Já bych se chtěl jenom zeptat, mimo jiné velice pěkná přednáška, jak jste tam předváděl to ukládání na Google Disk, jo, těch snímečků. Počítáte s tím, že by se to takhle propojilo, třeba že by se to dalo ukládat rovnou na OneDrive, třeba v Office 365, protože bezplatný účet na Google Disku má 15 giga jenom kapacitu a tam už spousta z nás má takových materiálů, že už se toho tam třeba moc nevejde.
Dobrá otázka. Já osobně jsem velkým ambasadorem Office 365 a já taky. Ten OneDrive, když už tam máme ten Google Drive, tak nám tam chybí. Já se pokusím toto protlačit do některého z dalších updateů. Myslím si, že výhledově to není problém a že to je úplně logický další krok. Přece jenom jsme startup a menší firma, takže naše kapacity dostat do té aplikace všechno hned jsou omezené, ale já si určitě i tuhle vaši otázku budu pamatovat a určitě můžu slíbit, že výhledově se tam něco takového objeví, jenom je otázkou, jestli to bude třeba už s červnovým updatem té online verze nebo spíš s tím dalším, dejme tomu do, já nevím, na podzim tohoto roku. Díky. Taky díky za otázku. A určitě se ještě určitě zůstaneme ve spojení. Jo, určitě se uslyšíme ještě. A já myslím, že jsem asi vyčerpal všechny otázky. Snad jsem nic neopomněl. Ano, tady někdo píše, že do Teams lze přiložit novou kartu web, ve které si vlastně můžete vytvořit v podstatě přístup do Lifelike, pardon, do Corintu. To určitě smysl dává. Jak sdílím obrazovku mobilu, tak to vlastně to dělám normálně přes aplikaci Teams v mobilu, anebo když otevřu na mobilu Teams vlastně normálně oknem prohlížeče, tak v podstatě tak, jak to dělám v podstatě na svém počítači. Samozřejmě, že to rozhraní je menší a možná to tam lze lehce přehlédnout, ale prostě pokud Teams použijete na mobilu, tak byste to tam měl najít. Tak a možná ještě jedna poslední věc. Byl tu dotaz na ty tutoriály. Já jsem vám sdílel, a už jsem to ukazoval, kde to najdete, ale určitě ještě, a možná to je úplně jako nejlogičtější, ty tutoriály a vlastně návody, jak používat celou řadu těch funkcí, které jsem dnes ukazoval, můžete najít přímo na domovské stránce té aplikace. Jo, takže online.lifelike.com a vlastně hned nad knihovnou těch 3D modelů najdete vlastně tutoriály, ať už k propojení s vašimi přípravami, Google Drivem nebo Google Classroom, jak sdílet, jak fotit, jak nahrávat videa a tak dál. A ještě víc toho najdete v těch učebních materiálech, jak už jsem říkal, odkaz najdete v chatu. Určitě se podělte o záznam tohoto webináře i s kolegy, až vám to pošlu, klidně to s nimi sdílejte. Cílem není to držet nějak exkluzivní, ale spíše vám pomoci s výukou, takže pokud jsou kolegové, se kterými byste obsah dnešní přednášky nebo webináře rádi sdíleli, určitě se nestyďte. A určitě je případně s námi propojíte, pokud by měli nějaké otázky. Tak jo, já moc děkuju. Bylo to velmi výživné, plné otázek, plné zvídavých dotazů. Já doufám, že zůstaneme ve spojení. Můžete se těšit na e-mail ode mě příští týden, ve kterém vám pošlu odkazy na oba dva webináře, takže ti z vás, kteří nebyli v úterý, tak si můžete zase poslechnout a podívat se, jak aplikace používá paní Pulpánová a paní Kopečková z dvou různých škol. A nezapomeňte mi vyplnit krátkoučký dotazník o zpětné vazbě na tento webinář, a který vlastně se vás taky bude ptát, co vás té aplikaci nejvíc zajímá. Když mi ho vyplníte, dostanete měsíční přístup ještě extra do té aplikace zdarma. Držte se, díky za všechnu vaši skvělou práci v tomto nelehkém období, za vaši odhodlanost a nadšení, bez vás by to rozhodně nešlo. Díky za vaši všechnu inspiraci a já se budu moc těšit, že zůstaneme ve spojení. Držte se a mějte se krásně.